le temps. Pourquoi pas? Dans tes yeux. O tomto víkendu se na letiště Dlouhá Lhota nedaleko Příbrami konala mezinárodní výstava Aero Expo 2008. Výstava probíhala od pátku 25. do neděle 27. dubna a po oba víkendové dny provázelo nádherné slunečné počasí. Letošní premiérový ročník se nesl ve znamení obrovského zájmu jak odborné, tak i široké veřejnosti. Početná skupina návštěvníků přiletěla na výstavu vlastními stroji, čímž výstavu výrazně obohatila. Chvílemi jste si mohli připadat spíše jak na leteckém dni. Opravdu bylo na co koukat, avšak posuďte sami. Ve vzduchu letalo snad všechno, co má křídla, a občas bylo nejen na zemi, ale i na obloze docela těsno. Přes zraky diváků se předváděly prolétávající zlíny, cessny, vipery a spousta dalších strojů. Zajímavým zpestřením byla skupinka parašutistů ze Slovenska, které do oblak vynášel asi nejmohutnější stroj, který byl vidět v akci, a to letoun M410 ve verzi UPV. Kdo chtěl, mohl si skočit v tandemu. Po dlouhém čekání na mezeru v hustém provozu se L410 přitěla na dráhu a po rychlém backtracku se vydala i se svými cestujícími s poloviční jízdenkou do vzduchu. A nyní již k samotné výstavě. Akce svými rozměry a pojetím nemá v naší republice obdoby. Tolik strojů jak české, tak zahraniční výroby na neuvidíte. Od ultralightů přes malé motorové letouny, vrtulníky, velké dvoumotorové letouny až po business jety, to vše bylo na Aero Expo k vidění. Přijměte pozvání na prohlídku toho nejzajímavějšího, co bylo na výstavě Aero Expo 2008 k vidění. Při pohledu na tento stroj jsem si nemohl nespomenout na pana Kolumpeka a jeho stavu obojživelného ultralightu, o kterém před časem psal na Aerowebu. Nepřehlédnutelný Marchetti SF260. Doby neznal Robinsona 22, zde ho prezentovala firma Nisa Air. Tento lehký vrtulník je často používaný jako cvičný stroj. U nás ho používá i například letecká škola Fly for Fun ze Slzeny. Společnost mu dělal větší brážka R24. Kunovická společnost Evector Aerotechnik zde představovala svého Eurostara. Možná jste stejně jako my čekali, že uvidíte Kobru nebo AR-270, a proto pro vás byla prezentace Evectoru zklamání. Dle slov zástupců této firmy se připravují na výstavu ve Friedrichshafenu a vystavovat zde se jim nevyplatí. Kdo chce vidět Kobru, bude muset asi vyrazit do Německa. Toto nablízkané Aero není nic jiného než hlavní novinka na českém nebi, letoun firmy Roco Aero NG4, o kterém se vás informovali v minulém týdnu. Ze slovenského Prešova, kde sídlí společnost Topmark Aero, k nám zavítal tento celkový ultralehký letoun Viper SD4. Nádhernou kamufláží na sebe strhával pozornost letoun Fascination z českobudějovické firmy ULI. Pohled do jeho kokpitu.
Tenkrát člověk nestačil divit, co se mu děje nad hlavou. Ta 410 vyklopila svůj náklad. Parašutisté se snáší k zemi. Je vidět, že si to opravdu užívají. Vidění byly i skutečné rarity, jako tento kluzák z IN-23 z roku 1945. O tom, že tato výstava byla zajímavá i pro výrobce velkých letadel, svědčí dvoumotorový stroj firmy Beechcraft King Air 350. Brusunový letoun Cirrus SR-20 třetí generace šel hangárem, ve kterém byly umístěny stánky s prezentacemi jednotlivých firm. Pětimístní Piper Saratoga 2 TC ideální rodinný letoun. Uvnitř hangáru se nacházely stánky s prezentacemi jednotlivých firm. Převážnou část tvořil výrobci vybavení letadel, elektroniky, navigací, sluchátek, záchranných systémů, motorů a nechyběl ani stánek LAA, u něhož byla umístěna výstava k výročí 90 let československého letectví. V celém hangáru mě osobně nejvíce zaujala prezentace Garminu, výrobce navigací, kterého snad není třeba představovat. Spousta letců se s jeho výrobky setkává dnes a denně na palubách letadel. Já jsem však tu možnost ještě neměl a proto jsem byl rád, že si vše můžu obšahat a vyzkoušet. Když člověk ze simulátoru ví, na co které tlačítko je, stejně na skutečnost moc není, tak je to se vším. A hurá na ruzi. A co říci závěrem? Výstava byla více než vydařená. Počasí nám přálo, přišlo ohromné množství návštěvníků. Bylo na co koukat. Je opravdu obdivuhodné, jaká jsme ve světě velmoc, co se týče výroby ultrarychlých letadel. Možná škoda jen, že pro některé naše výrobce nejsou stále výstavy u nás dostatečně lukrativní i přes přítomnou zahraničních návštěvníků. Omluvou jim budíš, že se jednalo o první ročník a mnoho lidí netušilo, co od podobné akce mohou čekat. Doufejme, že se budeme moci těšit na další ročníky a že si vystavovatelé uvědomí potenciál jak těchto akcí, tak i médií obecně. Pro aeroweb.cz Vojta Novotný.